Serotonin, molekula štěstí. Ahoj všichni, dnes si povíme o jedné z nejdůležitějších chemických látek v našem těle, serotoninu. Možná jste o něm slyšeli jako o molekule štěstí, ale serotonin má v našem těle mnohem více funkcí. Tak se na to pojďme podívat. Co je serotonin? Serotonin je neurotransmiter, což znamená, že přenáší signály mezi nervovými buňkami v mozku a dalších částech těla. Vědci ho objevili už v polovině 20. století a od té doby zjistili, že hraje klíčovou roli ve fungování našeho mozku i těla. Je zajímavé, že většina serotoninu, asi 90%, se nenachází v mozku, ale ve střevech. Zbytek je uložený v mozku a v krevních destičkách. Jak serotonin funguje? Serotonin má obrovský vliv na naše tělo i mysl. Tady je několik jeho hlavních funkcí. Nálada. Serotonin ovlivňuje, jak se cítíme. Je spojený s pocity štěstí, pohody a spokojenosti. Nízké hladiny serotoninu mohou vést k depresím, zatímco jeho zvýšená aktivita může zlepšit náladu. Proto jsou některá antidepresiva, známá jako SSRI, selektivní inhibitory zpětného vychytávání serotoninu, navržena tak, aby zvyšovala hladinu serotoninu v mozku. Spánek. Serotonin je také zodpovědný za regulaci spánkových cyklů. Působí jako předchůdce melatoninu, hormonu, který nám pomáhá usnout. Trávení. Jak už bylo zmíněno, většina serotoninu je ve střevech, kde reguluje pohyby střev a trávení. Zajímavé je, že lidé s podrážděným střevem IBS často mají problémy s regulací serotoninu. Bolest. Serotonin hraje roli v regulaci bolesti. Někdy může dokonce zvýšit citlivost na bolest, což je fascinující paradox. Co ovlivňuje hladiny serotoninu? Na hladiny serotoninu mají vliv různé faktory. Strava, tryptofan, aminokyselina obsažená v potravinách je základní stavební kámen serotoninu. Najdete ho například v krutím mase, sýrech, vejcích, ořeších nebo banánech. Světlo. Sluneční světlo stimuluje produkci serotoninu. Proto máme v létě často lepší náladu, zatímco v zimě se může objevit sezónní deprese. Pohyb. Fyzická aktivita, zvláště aerobní cvičení, dokáže zvýšit hladinu serotoninu. Stres. Chronický stres může hladiny serotoninu snížit, což může vést k problémům s náladou a spánkem. Serotonin a naše zdraví nerovnováha serotoninu může vést k různým problémům. Deprese a úzkost. Nízké hladiny serotoninu jsou často spojovány s těmito poruchami. Migrény. Některé výzkumy naznačují, že serotonin může hrát roli při vzniku migrén. Poruchy spánku. Nedostatek serotoninu může narušit kvalitu spánku. Na druhou stranu, příliš mnoho serotoninu, což je vzácné, může způsobit tzv. Serotoninový syndrom. Stav, který může být nebezpečný a vyžaduje okamžitou lékařskou pomoc. Jak můžeme podpořit produkci serotoninu? Dobrá zpráva je, že můžete ovlivnit svou hladinu serotoninu zdravým životním stylem. Tady je pár tipů. Choďte ven na slunce. Sluneční světlo je pro produkci serotoninu klíčové. Jeste potraviny bohaté na tryptofan. Pravidelně cvičte. Praktikujte relaxační techniky, jako je meditace nebo jóga, abyste snížili stres. Závěr. Serotonin je fascinující látka, která ovlivňuje nejen naši náladu, ale i spánek, trávení a mnoho dalších funkcí. Udržování jeho rovnováhy je klíčem k fyzickému i psychickému zdraví. Díky, že jste poslouchali. Pokud se vám dnešní téma líbilo, nezapomeňte dát like a napište mi do komentářů, jaké další téma by vás zajímalo. Mějte se krásně a brzy na viděnou.